Líbilo se ti hrát si dneska venku? Jo, skvělé houpačky a klouzačky. A písek. Musíš se vykoupat. Co? Ne. Jo. Jsi celá od písku. Já si to šetřím na potom. Vezmu tě, až nachystám vanu. Já se nechci jít koupat. Tada! Schovat do naší pevnosti. Tak pojď si hrát, pojď dovádět a pojď se smát. Tak pojď, leď k nám, dělej s námi to, co máš rád. A s radostí leď do říše snů. Já miluju svět těch našich krásných dnů. Tak pojď si hrát, já mám tě moc rád. Nikdo neuhádne, že se tu schováváme. Jak vidím, možná je to tak trochu jasné. Už to skoro bude. Snad máš ráda bubliny. Nemám ráda bubliny. Ou, do schovky. Si budem hrát. Jsem pirátský medvěd. A ty jsi pirátské dítě. A tohle je pirátská loď. Rrr, mé dítě. Rrr, plavčíku. Rrr. Jsme piráti. Nastavme plachty na nejpísečnější místo na světě. Ou, na pláž? Ne, pískoviště. Uhu! Kupředu! Vana je hotová. Jak nás našla? To ne, jde se k nám nalodit. Ou, opusťte loď. Ou, ou. O, tak pojď. Já nemůžu. Jen to sklouzni. Ne, potřebuju dolů pomoc. Pomoc, pomoc. Už běžím. Pomoc. Co jsi dělala? Schovku, ty se musíš vykoupat. Co když tedy půjde s tebou? Koupat, jdeme se koupat. Však ještě zbývá chvilka, než připravím tě. Tak pěkně lež. Jen lež a věř mi a neuteč mi. Jdem se koupat. A ty se taky těš. Šplích, šplouch, bubli, bubla. Koupel ta je vždycky dobrá. Dobrá, to se pozná. Já si dnes krásně bublám. Šplích, šplouch, bubli, bubla. Šplíchy, šplouchy, bubli, bubli. Jen se mít, jen se tulit v téhle náloži bublin. Když je na koupání čas, chceme si ho spolu užít. Šplíš, šplouch, bubli, bubla. Šplíchy, šplouchy,